Dobrý den, mé jméno je Petr Matoušek a jsem autorem překladů knih o šermu z pera renesančního mistra Joachima Mayera. Rád bych vám, našim čtenářům, případně zájemcům o evropské bojové umění, přiblížil trošku obsah, co se v té knize skrývá. Protože od doby jejího vydání jsem zaznamenal, že šermířská obec, potažmo zájemci o šerm rapírem, považují tuto knihu za šerm, který je, řekněme, německého původu. Myslím si, že je na místě a nezbytně nutné, abychom napravili tady tento nedostatek, protože autor sám v úvodu této knihy píše, že se nejedná o německý šerm. On uvádí, že knihu nebo ty statě týkající se šermu rapírem píše na základě zkušeností, které získal od cizích mistrů. Jedná se tedy pro nás, šermíře a zájemce, o šerm, o velmi autentický materiál, řekněme, jakési rané školy od člověka, který byl fundovaným mistrem, uznávaným mistrem a který sám říká, že se učil od ostatních. Učil se od Italů, učil se od Španělů i Francouzů. Důkazem toho jsou jeho poznámky nebo pravidla, která uvádí ve své ranější knize z roku 1560 a v této knize také píše, že tyto pravidla jsou od všech velkých mistrů tehdejší doby. Následně začal psát velké dílo, kde rozvádí šerm rapírem, kde už podrobněji uvádí to, co se naučilo těchto cizinců. Není to tedy šerm podle německých mistrů nebo jakéhosi německého typu, ale jedná se o kompendium, velmi vzácné kompendium, jak vypadal šerm rapírem, řekněme, kolem poloviny 16. století. A je to koncipováno způsobem, který on považoval za vhodný. To znamená, je v tom určitá systematičnost, typická pro ten jeho způsob psaní a tak dál. A kniha samotná je velmi cenná, protože jednak se týká šermu rapírem jako takovým a druhak doplňuje ještě ostatní statě. Když budeme hovořit o tom celém díle, vyšlo v českém překladu jako 4 svazky. A přestože jsou nazvány jako šerm jednotlivými zbraněmi, je to jedna kniha. Tedy začínáme-li části o šermu mečem, kde jsou věci týkající se šermu dlouhým mečem a tak dál, následuje tesák, následuje rapír a na konci jsou tam dřevcové zbraně a tak dál, tak ty jednotlivé zbraně jsou mezi sebou provázány. A například, co se týká šermu mečem, tak řada velmi důležitých pouček je obsažená v tesáku a následně zopakovaná a zdůrazněná v rapíru. Což je velmi důležité, protože ta kniha samotná je vlastně doplňkem, nebo ty informace v těch ostatních částech šermu jinými zbraněmi jsou doplňkem pro například šerm mečem a tak dál. Tedy je to celé provázané. Bylo by velká škoda, kdyby si studenti nechali ujít ty nesmírně důležité statě, které jsou obsaženy právě v šermu rapírem. Proč tomu tak je? Mayer jako šermíř, jako mistr šermu, uvádí nesmírně cenný materiál, který se týká používání pohybu. Nazývá ho Reizetreffernehme, tedy typ pohybu, kterým provokujeme soupeře, typ pohybu, kterým odebíráme soupeřovou zbraň nebo vazbíme a následně typ pohybu nebo jeho náplň, kdy budeme zasahovat. Toto je nesmírně důležité, protože se to úzce týká vůbec našeho taktického vnímání v dané situaci a vytváření výhodných postavení při našem šermu, při tvorbě situace, při získávání výhody nad soupeřem. Dále, jako snad jeden z velmi mála autorů autentických, uvádí, jakým způsobem v renesanci staří mistři vnímali typy soupeřů, jejich psychologický profil. Rozlišuje je tam, uvádí 4 typy soupeřů, 4 typy chování, které bychom měli rozlišovat na soupeřích samotných a které bychom měli nacházet i v nás v sobě. Tak, abychom dokázali vhodně reagovat a zpracovávat chování soupeřovo a získávat výhody pro ten daný cíl, který máme. Tuto a ostatní knihy, které jsou ještě stále k prodeji, můžete koupit přes naše stránky.
jednoduchým způsobem vyplníte formulář, kniha vám přijde. A zároveň prosím, máte-li nějaké dotazy, neváhejte, pište, mile rádi vám odpovíme. Děkuji za vaši pozornost a přeji mnoho zdaru při studiu. Naschledanou.